Да. Přeskaz nějakého pásku, docela dobrý nález. Někde pod kořenem? Pod kořenem někde to je. Ty, ten je silný, ten kořen. A, krása spunka. Vážeme? Vážeme. Krásná spuna. No. To nebyl pěkný nález. Tak, pořád zpátky. Hloubka asi 15 cm. Tak, máme tu nález. Nález mincičky. Bohužel ve stavu nečitelném. Vypadá to na jeden krejcár nebo 10 halíř, 20 halíř. Ukážeme. Zkusíme ještě chvíli hledat. To vypadá docela zajímavé a je to tu poměrně hluboko. Tady kopáno z nějakých 25 cm.
takhle. Tak to je krásný hrales. Kule. Malá, průměr tak 6-7 mm. A z krásný hloubky 15 cm minimálně. Kule. Tak, máme tu nějaký docela zajímavý nález. Zkusíme ukázat na kameru. Nevím, z čeho to je, je to jenom zlomek. Ale jsou na tom kreslený nějaký motivy. Nevím, jestli bude vidět. Já doufám, že ano. Takže takhle nějak to vypadá. Je to něco, co něco zakrývalo, jo? Nějaká taková, takový vršek, jakoby, jo? Nějaký zakrytí něčeho, máme z toho jenom část. Uvidíme. Třeba se podaří zjistit, co to bylo. Tak, tento zahrab. Ten je ale krásný, podívej se. S kytičkou. Ale. Krásný knoflíček. Tak, nález, knoflíček. Pěkný. S kytičkou. Ráda. Plomba, dvojka tam je a nějaký nápis, ten já nepřečtu. Z jedné strany nula. Tak. A z druhé strany je dvojka a nějaký nápis. Malinká plombička.